Nedělní můj oběd byl nepřekonatelný. Co se týče množství i jakosti. Láhev francouzského ze sklepa byla výtečná, ale mysl moje byla neklidná. Příčinou byl pocit zodpovědnosti a zároveň nevědomost, co s dětmi v neděli. Hito, co pak děláváte v neděli? Tatínek s maminkou nás houpají a jdeme trhat kytišky do lesa. A kdo nedá pozor, upadne do potoka. A taky chodíme na sokový skávu. A taky nám tatínek dělá píšťalky. A taky... Dost. To vás tatínek neučí nic jiného? O, ano. Přinese Bibli, všichni si lehneme na zem a on nám z ní čte příběhy. A taky nás vodí do lesa a dělá hůky a taky... Já si myslím, že příběhy z Bible jsou ze všeho nejlepší. Ne. Pámbíčkovi by se nelíbilo, že jste se dnes nepřiučili něčemu novému. Tedy ano. Mně se líbí povídka o Josefovi. Ne, povídej o Goliáfovi. Ne, batulé. Josefova sukně byla taky samá krev, jako Goliášova hlava. A batul, ten něžný duch, o němž matka jeho tvrdívala, že vše, co je krásné, její neodolatelně vábí, tak tento batul na mě upřel oči, jak řeznický učeň na ovci k smrti odsouzenou. Goliáf měl hlavu samou kev a David měl meč samou kev a Fecko bylo sama kev. Josef byl hodný chlapeček, jehož měl otec tůze rád, ale bratři neměli ho rádi. I prodali ho do Egypta a on byl velice chytrý a povídal lidem: Ale ne, tak to není, že ne, Hito. Ty jsi to ani trochu nečet. Já ti povím, jak to bylo. Jednou byl jeden chlapeček a jmenoval se Josef. Měl 11 hrozných bratrů. A jeho tatínek mu dal novou sukínku a jeho bratři měli jenom staré kazajky. Josef jim nesl na pole oběd a oni ho strčili do hluboké jámy. Ale hezkou sukínku tam nestrčili. Zabili kůzle a sukínku, považ jak špatně s takovou hezkou sukínkou, nakládali. Namočili ji do krve a byla celá samá krev. Samá krev? A přišlo tou cestou několik Izmaelitův a těch 11 ošklivých bratrů Josefa prodalo těm Izmaelitům. Prodali ho do Egypta a starý tatínek plakal a plakal, protože myslel, že Josefa sežral veliký lev. Samá kev? A Josef nemohl dát vědět, že žije a stal se chytrý a hodný, že král egyptský byl všude samá kev. Že král egyptský mu svěřil všechny peníze. A jednou přišlo několik mužů nakoupit obilí a Josef poznal, že jsou to jeho vlastní bratři. Já bych jim všem naplácal, ale on jim řekl, kdo je a poslal pro tatínka a když viděl, že tatínek jde, vzal ho kolem krku a dal mu pusu. Oni namočili sukinku do krve a byla samá kev. A teď nám čti o Goliáfovi. Batulku, povídej to ty mně. Třeba. Goliáf
byl velikánský čovek. A David byl malinký čovek. A Goliáf řekl: pojď sem, já tě spapám. A David řekl: i já tebe nebojám. A vzal pět kamínku do plaku a modlil se a bác plaštěl Goliáfe mezi oči a zabil ho. A David vzal meč a husek mu hlavu a bylo všecko sama kev. A Goliáf utek. Pak jsme šli do lesa. Udělal jsem píšťalky a hudbou doprovázen byl jsem zaveden k místu, kde rostly nejhojněji pomněnky. Bylo to místo nízké, vlhké a bánité, s potůčkem, zrádně se skrývajícím pod travinami. Radostně výskajíce trhali hoši známé jim květiny. A pomoc! Skrze vysoké kapradí spatřil jsem malinký Batulův obličej nadmíru vystrašený. Hýta spěchal bratru svému na pomoc. A pomoc! Za chvíli vězel jako Batul v hlubokém černém báně. Běžím na pomoc já, rozkročím se nad potokem a... Ne! Stříčku Rudolfe, bylo to od pámpička pravé dobrodění, že tě za námi poslal. Tejčku Rudolfe, mám tě moc vát a teď nás vytáhni z vodičky. Ha, tu přijíždí kočár. A my? Vyhlíželo li kdy které se skupení žalostněji. A ještě ke všemu jsou v kočáře dámy. A je-li to možné? Slečna Mejtonová. Zdá se, že jste se výtečně bavili. Nezapomeňte, že mne máte všichni zítra navštívit. Jakže? Zítra? Zítra? Již zítra? K snídani jsme měli mimo jiné i dušené ústřice. Po nich věnoval jsem své vlastní osobě velikou pozornost. Nikdy se mě má zásoba oděvu nezdála tak nedostatečnou. Nikdy jsem se při holení tak nepořezal. Nikdy nezdála se mi má obuv tak špatně leštěná. Konečně jsem to vzdal a oddal jsem se zcela vázání kytice pro slečnu Mejtonovou. Pro koho vážeš tu kytici, stříčku? Pro slečnu Mejtonovou. Ó, tu mám rád. Je jako koláč. Jako by byla tuze dobrá k jídlu. Ó, vážím si jí velice, Hýto. Aha, to je totéž, jako když jí mám rád. Tu stužku, Hýto. Ve 2 hodiny jsem nařídil, aby se hoši oblékli a ve 3 jsme se vydali na cestu. Když jsme se přiblížili k domu paní Clarksonové, cítil jsem, že mám klobouk nakřivo a kravatu sešoupnutou, ale nemohl jsem to poopraviti, spatřil jsem slečnu Mejtonovou. Strčil jsem kytici Batulovi do ruky a slíbil mu 3 kusy cukrkandlu, bude-li pozorný. Je, to je ze zacka na tvávu.
vykřikl Batul, uzřev člověka vlekoucího opravdu strojek na trávu. I hned pustil kytici. Zachytil se mi dřív, než dopadla na zem a nařídil mu, aby kytici podal dámě. To se mu povedlo, ale když slečna děkovala polibkem na tvář, vymknul se jako úhoř a zvolal na bratra. Pojď, pojď, prosím tě. No, to jsou mé sestry, nejlepší děti na světě, slečno. Slečna odpověděla vtipným slůvkem a již jsme počali se baviti příjemně o obapolných známých, knihách i obrazech. Ale bohužel, tato moje rozkoš byla bez pochyby větší, než jsem zasluhoval. Au, to bojí. Zatěl jsem zlomyslně zuby. Je saté naděje, že když si kterýkoliv z hochů ublížil, že si ublížil zle. Batulku, chudáčku, nepláč, strýček to spraví. Strýčku, strýčku, Batul strčil prsty mezi kolečka v řezačce. Udělalo mu to bolest. Batul přiběhl ke mně, chytil mě kolem krku. Pívej, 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 Batulku maličký. Zdálo se mně, že mi krev stydne v žilách. Pívej, strýčku. Byl bych to dítě uškrtil. No tak pívej! Mazlil jsem se s ním, sliboval mu cukrátka, dal mu hodinky na hraní. Pívej! Co pak to vlastně chce? Tázala se slečna Maytonová. Chce, aby strýček zaspíval Karlíku maličký. To se mu musí zpívat, když si něco udělá. Tak zpívejte, pane Bartne, přimlouvala se slečna Maytonová. Vztekle jsem uchopil kluka do náručí a mručil nápěv nenáviděné písně. Ty nepíváš slovíčka, ty slovíčka. Zpíval jsem slova co nejtišeji. Karlíku můj maličký, zavři, pívej na hlas. Tady byl jsem nucen zpívat tu hroznou pitomost, verš po verši. Karlíku můj maličký, hleděl jsem strnule před sebe, mysle, co na to slečna Maytonová. Zavři svoje očičky. Srdce mi úzkostí bušilo, však žádný smích se neozval. Karlíčku můj maličký, zavři svoje očičky. Ali ja ba ja wa, ti ja wa ja pi ja. Nastal čas oběda. Slečna Maytonová sedla za stůl s Hýtou na jedné a s Batulem na straně druhé. Sledoval jsem její zrak a tu spatřím Batula, jak pozdvihuje svůj talíř oběma rukama, klade hlavu na ubrus a oči vší mocí vzhůru obrací. Jej, Hýto, podívej, je tu želvička. Naklonil talíř a... Svoš. Polévka utekla se do záhybu bělounkých šatů slečny Maytonové. Snad poprvé, co jsem ji znal, se slečna zatvářila rozmrzele. Spěšně se omluvila a já sebral Batula do nejzazšího kouta verandy a učinil mu kázání.
On se však dal do breku, tak žalostného, že mě přinutil, bych se s ním mazlil a zničil tak účinek mými výčitkami způsobený. Když se slečna Maytonová znovu objevila, tu vroucně jsem žehnal polévce, již Batul poslal na bezděčné cesty. Vyhlížela jak královna. Střih, barvy i ozdoby, vše slušelo jí dokonale. S královskou milostností přijala mou omluvu a pak přisedla. Malí Nezbedové byli zaměstnáni velikým novofundlandským psem a já hovořil s oslňující ženou. Umínil jsem si, že jí zjevíme vše. Slečno Maytonová, strýček Rudolf tebe váží. Hýto, prosím tě, podobné soukromé sdělení je posvátné. Hoch chce totiž říci, že si vás vážím. Strýček to neříká dobře. To já bych řekl, že vás mám rád. Nastalo ticho. Trapné mlčení. A já, když mám někoho rád, tak mu dám pusu. Ještě ten večer jsem napsal Heleně dopis. Drahá Heleno, byl bych psal dříve, ale nevěděl jsem, co bych vlastně měl říci o tvých dětech. Dosud jsem byl slepý k jejich cnostem, ale šupiny mi spadly z očí a poznávám, že hoši jsou anděle. Odvolávám se na slečnu Maytonovou, aby můj výrok potvrdila. Nechoďte ani domů, vše je v nejlepším pořádku. Opakuji, kluci jsou anděle a slečna Maytonová... Taktéž. A já nejšťastnějším mezi všemi obchodníky, tvůj tebe milující brat Rudolf. Hned druhý den jsme se měli setkati se slečnou Maytonovou opět. Kočímu Mikšovi jsem dal dolar, aby zapřáhl kozu do kočárku a naučil děti, jak mají svůj povoz řídíti. Mohl jsem tedy odjeti beze strachu, že za mnou ty dvě malé postavičky přiklusají. Hie! Dospěv ke vratům domu paní Clarksonové, Eliška, tedy slečna Maytonová, přišla okamžitě. S náležitou zdrženlivostí, však zářivější než jindy. A kde jste nechal chlapce? Inu, bál jsem se, aby vaší matince nepřekáželi, slečno. Ach, matinka churaví, nebude moci jeti s námi. Ne, tedy hije! Co jsme si vyprávili, by jistě nikoho nezajímalo. Ale hodiny ubíhaly rychle. Nerad obracel jsem koně na zpáteční jízdu. A teď se musíme už chovat rozumně, prohodila Eliška. Rty moje hledali rty její. Koně se vzepjali a Eliška se těsněji přitulila. Hou, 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 no tak prr, prr. Najednou zříme, že se Batul, můj malý sestřenec, vynořuje z jakés neznámé prostory. Letí s vzduchem, opisuje parabolu. Dopadá na zem, odráží se a zase dopadá. Opět odráží, až konečně se ocitá ve škarpě. Zároveň se objevuje koza, která vleče vozík Kosmo a také Hýtu, držícího se sedátka. V tom vozík narazil na veliký kámen, Hýta se pustil a koza. Koza poznávajíc, že jest svobodná, ubírala se zvolna k obydlí svého předešlého majitele.
Nic na světě nemohlo porušit i nebeský klid mé duše toho krásného večera. Po návratu domů moji synovci snědli večeři a po ní žádali, abych něco zaspíval. Když jsem zanotoval: ty jsi má jediná, která mi srdce ranila. Hleděli tiše a patrně, patrně se jim to líbilo. Když byl Hýta v posteli, sepjal ruce a modlil se: milý Bože, požehnej tatínka a maminku a Batula a strýčka Rudolfa a všecky. A taky moc požehnej tu milou slečinku, co mi dala pusu, když ta koza byla tak ošklivá. A ať mi dá ještě mockrát pusu. Amen. Batul se zase kroutil, zhluboka oddychoval, pak pohodil hlavou a pravil: milý pambíčku, dej, ať mě ta okivá koza už nehodí do jámy. A až si zas udělám bebe, ať je pitom ta hezká svečna a tvejček Vudov.